Vítejte v třetím tutoriále z řady After Effects efektů. V tomhle tutoriále si probereme kategorii perspektiv. Těch efektů tady není moc, takže měl by to být jeden z těch kratších tutoriálů tady z téhleté série. Začneme efektem 3D Glasses. Ve zkratce vytvoří stereoskopický obraz. Kdo chodíte do kina na 3D filmy, tak asi víte, o co jde. Vždycky, když si třeba nasadíte ty 3D brýle a nedíváte se třeba na 3D film, ale já nevím, někam bokem, tak víte, že máte jako kdyby ten obraz rozložený těma třema barvama. Takže tenhle efekt to umí nasimulovat. Takže je třeba vytvořit si prázdnou vrstvu, takže layer, new, adjustment layer, dát si na to video nebo na co chcete. Pak přetáhnete si do té prázdné vrstvy ten efekt, v těchto těch obou případech zvolíte adjustment layer, tady dáte tuhle tu možnost zaškrtnete a tady vyberete asi nejlíp možnost to Red Blue. A když teďka pohnete třeba s touhletou hodnotou, tak vidíte, že vytváříme tady to rozložení dvou barev. Tím barem vytváříme jakýsi ten stereoskopický obraz. No a samozřejmě určitě nebude dobrý, když to bude třeba po celou dobu nějakého videa. Může to být třeba jenom probliknout jako kdyby pár frameů, takže pak si stačí pohrát tady s průhledností a naanimovat vlastně tu průhlednost, aby to tam jenom třeba na chvilku skočilo tady tenhle ten efekt. Takže to je 3D Glasses efekt. Pak je tady efekt Bevel Alpha. Ten bude určitě dobrý ukázat na textu, takže nový text. Tak, Bevel Alpha. Dobrý, bude to ukázat proti černým pozadí. Ten nám zkrátka a dobře ten text jako kdyby hodí do 3D. Nebo nechci to tak nazvat, ale on chytne takový jako kdyby 3D vzhled. Protože ten efekt mu jako kdyby zaoblí hrany a ještě na něho jde jako kdyby z boku světlo. Můžete si měnit vlastně směr toho světla, z který strany má jít. Můžete si tady měnit ten úkos. Takže, kdo třeba děláte ve Photoshopu, tak tam je funkce Bevel and Emboss, čili úkos a relief. Takže myslím, že tenhle ten efekt není zas tak neznámý. Pak je tady Bevel Edges. Ten bude lepší ukázat naopak na čisté prázdné vrstvě, třeba na černé zrovna, kdy vlastně můžete vlastně vidíte, že se nám zase vytvořily jakýsi okraje, jako kdyby z jednoho rohu nebo z jakýkoliv strany. To si můžete měnit pomocí tohodle nastavení. Se nám vytvoří z kosí jako kdyby hrany. Takže nevím, na co by se to mohli použít. Můžete vytvořit takovou střechu doslova i. Takže to je efekt Devil Edges. Pak je efekt CC Cylinder. To je 3D efekt. Ten bude dobrý ukázat tady na textuře. Když půjdeme do Rotation. A takhle si natočíme osu X, tak on tenhle ten efekt umí vytvořit takový tunel. Můžete s ním různě takhle rotovat, měnit pozice. Je tady k nastavení světel, osvětlení, nastavení stínů a podobně. Vidíte, že to je skutečně 3D efekt. Jinak s tímhle efektem celkem souvisí tenhle efekt, který je prakticky skoro stejného nastavení. Akorát to není 3D efekt.
považuji tady tenhle ten efekt asi za jeden z těch nejlepších, co je tady v této kategorii. On umí nasimulovat celkem pěkně planetu. To znamená, když ho přetáhnete na jakýkoliv obrázek, video nebo na texturu, tak se z toho vytvoří jakoby taková koule, kterou můžete, a vy tou vlastně tou texturou nebo tím tou vrstvou můžete otáčet. Když najdete tady na osu Y, tak vlastně vidíte, že celkem slušně simuluju, jako kdyby rotaci nějaký planety. A je tady zase nastavení světel, nastavení stínování. Takže celkem super efekt, pokud byste chtěli vytvořit nějaký vesmírný video, tak tohle je celkem dobrý efekt pro tvorbu planet. Pak tady je efekt CC Spotlight. Ten asi, jak vidíte, simuluje jako kdyby nějakou baterku. Víte, že všechno okolo je jako kdyby zastínovaný. Tu průhlednost toho stínu si můžete tady regulovat. A takhle pomocí tady těch dvou bodů si různě nastavujete, jak to světlo má být velký. A jako kdyby, jak se má chovat, okolo čeho se má otáčet. Takže dalo by se to třeba využít tak, že by se tady měli napsaný text a pak takhle tím, jako kdyby tou baterku takhle přejeli a zvýrazněli byste ten text. Takže to je Spotlight efekt. Pak jsou poslední dva efekty, které slouží na tvorbu stínu. Takže zase určitě dobrý to ukázat na textu. Takže drop shadow, když se tam naimportujeme rovnou oba dva, tak vidíte, že v nich prakticky není žádný rozdíl, nebo alespoň já v nich teda nevidím žádný rozdíl. Oba slouží pro tvorbu stínu vždycky. Takže máte tady na nastavení zase průhlednosti toho stínu, můžete ten stín rozmazat, můžete ho jakkoliv nasměrovat. Takže tohle jsou efekty pro tvorbu stínu. Jinak stín se dá vytvořit i jiným způsobem, přes jiný efekt. Ještě je dobrý ukázat, že stín se dá vytvořit tady přes styly vrstev. Tady máte taky drop shadow, akorát že se vám nezobrazí tady, ale tady když si rozrolujete tu vrstvu, tak toho máte tady v layer stylize a tady drop shadow. Takže já ho vymažu zatím. A ten stín se dá vytvořit jednoduše tak, že použijete efekt Blur and Sharpen a Radial Blur. Tady zvýšíme ten amount. Tady je potřeba změnit ten typ na Straight Zoom. A tady vezmu za tenhle bod. Naopak. Je dobrý. A tady ještě použít efekt a generate fill. Dát tam třeba černou barvu. Ještě tady víc ten stín takhle nasměrovat dolů. A je vlastně vytvořený takhle stín. Takže tak, to je přesně ono. Akorát je potřeba, udělal jsem to špatně, že je třeba ten text takhle zduplikovat a až na ten duplikát hodit tyhle dva efekty, takže tady to vymažu a tohle je vlastně vytvoření jakýhosi stínu. Pokud chcete barvu toho textu, tak stačí tady vzít kapátku a nasměrovat to takhle. Tak. Takže to je tvorba stínu. A to je pro ten tutoriál všechno, všechny efekty jsem probral, doufám, takže těším se u dalšího dílu.